So legit, ya lo si sono descrivere a questo termomese che si cerca per questo vánoční mod. A minulá jsme skončili takhle a dneska staneme a jdeme se koukat na telku. Tak vidíte, že je to úplně skvělý. Tak. Takže si dám do přátel a prostě normálně, znáte to. Samej sníž, prostě paráda. Tak, jdem. Takže, jdem na záchod. Takže dokonce se tady podíváme na to, co tady máme. Máme tady různý dárky, různý věci od Vánoc. Tak dokonce tady samozřejmě dáme... Si samozřejmě, no tak ty spát tady nebudem. No tady je televize, no paráda, takže dokonce tady asi sedne. Tak jo lidi, už jsme tu a jdeme. Ale ještě předtím si dáme hudbičku, ať trošku...
Colombia. Colombia. Maior tesão, quando eu te vi, Bobetão, não existi. Na onda eu te chamei pro cancho. Na onda eu te chamei pro cancho. E contra o Herman Benjó. Desce, desce buceta, Colômbia. Sobe balão, desce, desce buceta. Colômbia ali da Colômbia, hoje eu como marifeta. Colômbia ali da Colômbia, hoje eu como marifeta. Sobe balão, desce, desce buceta. Colômbia ali da Colômbia, hoje eu como marifeta. Sobe balão, desce, desce buceta. Tak jo lidi, nenadešel čas jít do práce. Ještě si tady zaskáčem. Nešel čas jít do práce. A jdem. Tak, a dáme, že. Takže lidi, my jdeme tady tuhle s tou dešinou. Jdeme po svých. To když si budeme dávat dárky. No, jsem na tom rotovací. Jinak, lidi, každopádně. Tak, já tady pozdravím. Byli to tady už tam dělá, tak to je to takže lidi, já to pro nastupuji do práce a jdeme prostě tak, jdeme poprvé obsluhujeme po kapelu, jak jsi zpáno. A lidi, už je večer, to paráda. Nikdo nikdo nemá ještě klopí, to už tady je to pěkně udělat. Tady je kon, lidi. Je paráda, no a protože už tady je, to já můžu nejde, já jenom řeču vám. Tak to je hodně zajímavý lidi. No a lidi tak to je. A tak nějak. Vidíte, jak to stuje pokona, prostě to tady ještě ráno si promete, že to je hodně pěkný. A to je to každý ráno zákazníci, no, paráda. Tak dárky ještě, no, paráda. Tak to jo. No a teď skon samozřejmě. Takže toho. Takže saj. No. Ale nikdo není manažer. Lidi. Já se budu těšit. Lidi, já to budu muset už skončit, takže každopádně lidi, pokud se vám video líbilo, určitě dejte like a já se budu těšit u dalšího videa, takže zatím čau.